Spolubydlící Revident finanční stráže Kočka seděl právě u stolu a maloval holandskou krajinu podle předlohy, když vstoupila do světnice jeho bytná a pravila. Tak mám pro vás novinu, pane revidente. Dostanete souseda. Pan Kočka nevzhlédl od svého malování a něco zamručel. Byl to zamlklý a poněkud mrzutý člověk. Často její trápila žáha. Živobytí je dnes těžké, pokračovala bytná s povzdechem. Tuhle zase na cukru přirazili. Kam to povede, suť Bůh. A tak jsem si řekla: Do toho kouta, co je okno, dáme skládací postel a je to. Přijmu ještě jednoho pána, a je panu kočkovi veselejí. Na mě se nedívejte, paní Konvalinková, zaskřípěl pan kočka. Já nepotřebuji žádnou veselost. Nikoho se neprosím, tady si sedím a nikoho si nevšímám. Pořád si vymýšlíte nějaké novoty, paničko. Hmm, tady nejde o novoty, pane revidente. Tady jde o to, že je mě každý krycaj dobrý. Jaký je to jako člověk vy jste? Místo, co by se potěšil, že bude mít kolem sebe lidskou tvář, že hra. Pan Kočka už neodpověděl. Ale počal se soustředěnou tváří malovati modré nebe nad větrným mlínem. Přítomnost nového podnájemníka projevovala se v různých drobnostech, které provázejí svobodné pány z bytu do bytu. Když přišel revident z úřadu, se znal, že kout zaujímá proutěný koš. Prohlédl si podezíravě fotografii, ze které vyzírala nějaká slečna se slunečníkem a knihou v ruce. Slečna procházela se na břehu mořském a usmívala se strnule do objektivu. Na skříni stála porcelánová babička, která spěšně kývala hlavou, když šel někdo pokojem. Na stole ležela kniha o salóním kouzelnictví a společenských žertících, psací souprava z napodobeného mramoru a rozepsaný dopis, psaný šviháckým písmem, jenž začínal slovy Spanilomyslná slečna Mary. Pohlédl na záhlaví listu a shledal, že pisatel nazývá se Inženýr C. Ferry Smrš, inspektor severočeské pojišťovny. Ve vzduchu tkvěla nasládlá vůně jakési pomády, která posilovala mračnou nelibost Revidentovu proti novému spolubydlícímu. Hmm. Spanilomyslná slečno Mary, vrčel podrážděně. Ty jsi ta pravá a tvůj ferry je pravý. Mm -hmm. Známe vás, ale tady se mě moc roztahovat nikdo nebude. Já už učiním opatření. Inženýr C. Fery Smrš bydlel u paní Konvalinkové tři měsíce ale za ten čas nepodařilo se její revidentovi ani jednou spatřiti. Ráno, když pan Kočka odcházel do úřadu, vyhlížela z pruhovaných peřin chocholka černých vlasů. Večer, když přicházel, zbyla po spolubydlícím jen světácká vůně. Pan Kočka mohl pouze zjistit, že inženýr C. Ferry je mladík s licousy a s bílými gamašemi a že byl členem mládeneckého spolku Zouvák. Takové svědectví vydávala o něm skupinová fotografie, která zaujala místo nad jeho postelí. Je to zíralec, říkával revident finanční stráže, a člověk bezectný. Kdyby raději seděl doma a obíral se užitečnými věcmi. Zhýralost nevede k ničemu dobrému. Jednou na něho trhne a on bude litovat. Pak už bude pozdě. A tu slečnu Mary si nevezme. To ona vede jenom takové řeči, já to znám. Pěkného pána si mě přivedla do bytu, paní Konvalinková. Jakého pak pěkného pána, bránila se bytná. Co můžete proti němu mluvit? Pořádně platí a o více nestarám. Já mu jenom řekla, že dámských návštěv nestrpím. Jednoho dne, Přišel revident domů a jeho spolubydlící seděl u stolu a psal. Spatřiv revidenta, povstal a uklonil se. Bylo vidět, že je to mladík dokonalých způsobů. Slyšel jsem o vás, pravil bodře, že jste náramně spořádaný člověk a to si chválím. Zhýralost k ničemu nevede, sám jsem přišel k tomu poznání. Umínil jsem si, že od nynějška počnu nový život. Budu se dávat doma a vzdělávat ti se s Bohem světe. Teď jsou špatné obchody a peněz není. Huh, viděl jste už tohle? A vytáhl z kapsy papírového panáčka a když zatáhl za šňůrku, panáček se neslušně zachoval. No co tomu říkáte? Dobré, co? To jsou teď vynálezy, tě člověk jasné. Ale revident neodpovídal rozsvítil petrolejovou lampu a počal malovat i krasavici plných tvarů, která seděla na, které seděla na oblém rameni bílá holubice. Hmm. ta holubice je jako opravdová, pane Revidente. Ale ta dáma nemá tak oduševnělý obličej jako na předloze, měl byste jí udělat i vyšší účes. Na to jsem se vás neptal, odvědil Revident chladně. Hleďte si svého. Nemyslete si, že tomu nerozumím, pravil inženýr Céfery. Taky jsem na reálce maloval, jakožto odborník vám pravím, že ta dáma nemá oduševnělý obličej. Urazil se a počal čísti zákulisí dvora berlínského. Co tu čtete, útočil revident. Tady nemáce, nemáte co číst. Já to nestrpím. Jděte si hýřit. Nebudu hýřit. Já počínám nový život. Nový život si můžete počínati, když budete také připlácet na petrolej. Za mé peníze nebudete žádný nový po život počínat. Při mém světle nebudete čísti. A světlo není ničí, světlo je boží, pravil inspektor pojišťovny. Boží světlo je jenom sluneční, toto světlo je za mé peníze, kupte petrolej a bude. A nebudu vyhazovat i peníze za petroli. Umínil jsem si, že budu šetřit. No tak nebudete při mém světle číst. Obodiť, uvidíme. Není zdámo, pojal-li inspektor pojišťovny úmysl počítě nový život pro nedostatek peněz, či hnuli se v něm mravní principy, jisto je, že nyní trávil večery doma a úporně odmítal připláceti na petrolej. Ze zásady, jak říkal. Protože když je někdo k němu takový, on je také takový. Revident přemýšlel, kterak by zamezil spolubydlícímu užívat jeho světla. Po delší úvaze zrobil z novin jakýsi paraván, kterým obklopil sebe a lampu. Ukázalo se však, že tento prostředek nepomáhá. Světlo nezná pána a poděluje svoji přízní i člověka, jenž si na petrolej nepřiplácí. Inspektor pojišťovny nedbal paravánů ani jiných příkoří a četl zápisky padlé dívky. Revident finanční stráže snil o vynálezu, kterým by mohl být umožněno, aby jeho světlo vyhnul se spolubydlícímu a úplně dalo se do služeb svému pánu. Ale nic mu nenapadlo. Tehdy si řekl, že by byl hloupý, aby někoho za své peníze podporoval. Zanevřel na svůj příbytek a odcházel večer z domova. Sedával po hospodách a těšil se škodolibě z toho, že nyní bude inspektor pojišťovny kupovat i petrolej za své peníze. Já mu dám, říkával, když ubíral se za raního rozbřesku k domovu. <shrý> nevím, nevím, vrtěla paní Konvalinková hlavou. Co se s panem revidentem stalo? Vždyť byl takový pořádný a nyní se dal napití. Hm. Kdo by to do něho řekl? Inu, pravil inspektor pojišťovny s těžkým povzdechem, to víte, pokušení světa, špatná společnost ho svedla. Já to znám.